Jak můžou kropit kurva lidi, vole? Buzerenti mrdaný, vole. Hoří něco nehodí, něco tady hasiči, vole. Jak to nikomu ale nevadí, jak už tam grčí ramenama, že neví, co má dělat, vole. A jedna oni budou kouk dál, zase mu sama spolutama. Tak obejdou celý sektor, ale vyvrátí to tady. No! No! Myslím, že tady neudělali jiní chachaři, ale takovouhle show. Tak musíme jít 4. Stačí klobása. Můžeme mít 4, ale já jeden z těch nechci být. Všichni, vole. Vole, řekl by tam jeli, vole, ale tak ne. Já jsem byl celý. Ale zase vedou další, vole, že vypistříkal, vole, čurák pepřákem, vole. A čekáme, kdo urve ten hajzl, vole, a přitáhnou ten hajzl, vole. Tak jsem musel dělat, že to nemá význam. Jsou vytrvalý, ale ty vole, na těch brání. Už 2 hadice. Já nejradši s náhou, ale ty nakonec. Ale další, vole, dostat. Počkej, mi spadne na hlavu, ty vole. Ty vole! Došla vám voda, vy kurvy, došla vám voda. Ty vole, ty vykopej za země, vole, celý.